Já jsem se rozhodl, že to budu soudit podle těch piků a ne podle týmu, takže řeknu Esubu kvůli tomu, že se mi víc líbí, přijde mi to takový zábavnější. Jasně, Martine, jasně, jasně. Jasně, ale chci, aby vyhráli já. Dávám predikci u týmu Esuba, ano, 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 nemusím o tom myslím, že dostanovat nic víc, ale každopádně se na tento match fakt jako brutálně těším, takže za mě teda Esuba. Na té mapě, protože tady nemůžou nechat jako odpočívat tým Esuba, dole to vypadá, že Ade může mít problém. Samo se to tam čaká, ale pozri na to, je tam připravený aj Čechmánek. A ten možno tuší, že by se tam mohli kluci s Jangovcom něco jako pokusit robit, hlavně raz to pridělalo otočka na Adeho, pekný omnysl, že by tam aj ta spíra byla dodžnutá. No a chudák Adeho Mars neurobil absolutně nič. Arin teraz dobere dominating a to je velká šance. A já dokonce tam přijde Soulbind, do toho přijde ještě skočený od Ravio, který tam vytahuje tu týku oveľa rýchlejšie, ako to je Subáci čekali Čechy. Nakonec ještě má šancu, odtiahol ísť preč. Dokonalý Winter's Curse od Filmini, o to ještě na chvilku zastaví, tým pádom Čechy mohl odkráčať. Aspoň Arin padá, Filmini ani nemohl vyhodit. Pak šlo o hodně, protože to, že se mu ukázalo, že je smrtelný, tak to bude znamenat, že bude muset a tady zase další otevření a jde. No a tentokrát ale bol dost tučný, Arin se chce ještě s tím točeným otočit takisto do nich a pozri na to, a když tam přijde Winter Curse, tak by Hayatlidži nemusel toto celé prežít a Cold Embrace a nakonec, ale bude úplně dokonalá, Filmini. Hayatlovi teraz ještě získal vezmene druhý život a tým pádom tam může přijít otočka do Arina, který nemá točené, nemá nič. Esubáci raz vyškolili tým Jungle absolutně a myslím, že Scream en možno bude v problémoch takisto tam, ale Čechy... A za 20 vteřin je zase připravená ta vol, takže už se můžou jako začít zase srocovat. No, Ravi, ale pojde začít no. Rovnost tým Xvelom, našel si tam právě Digio. Endo stane absolutní výplesk, ale takhle jsme dostal 80 HP, čistě ho odtýř spreč, ale tým pádom může vyhodit tu arenu na dvoch. Samoses, Endo ale pokryje vzadu. Ravi, a i když je tam fokusovaný tým Mesuva, tak zatím ještě kluci nemali absolutně nič. Gravského dohyluju naspět do toho vákuum, na troj do toho Omnislash. Ajajaj, tým Young, trhá absolutně celé rodiny týmu Esuba. A ty dostali znova lekci od tohto mladého týmu. Ale se pozri na velkou šanci. Tady to samo se ten o něm ví, o něm ví. Ale on tam právě chce jít, on to chce celé rozběhnout, má dokonce i ty ofenzivné ulity, pádom, ale to může s těmi svojimi defenzivními úplně jednoducho vykantrovat. Arim už tam může jít s tím double imageom fightit, jde sice po potom BKB, ale tam bude on myslet za malý moment. En bude problematický, už tam dostává Čechy, ale absolutní výmaz. A v tom BKB, buyback ještě sice mať bude, ale Aden následuje. Arin už má mega killa vzadu, se ještě bude hodit, ale Ravientič. Už se nám dorazí aj Filmini, jo. Jo, je to fakt jako obrovská věc a myslím, že Subáci tým pádom možná budou začínat teda trošku defenzivnější nakonec, ale pozri na to, Filmini je zase vymazaný, je stihl dať absolutně nič. Jo, Jangovci si prostě uvedou, že tam můžu naskočit, můžu hodit všetko. A ještě jako bonus, Martine, Arena byla vyhoděná. Jo, dvě BKB byly vyhoděné, Arena. To nebude zajímat absolutně nic, a vyzerá, že Ravienté pojde možná ukončit úplně celé trápení týmu Esuba. Prikáda tam Čechmánek akorát s tím jeho velkým backupem, ale nerobí ani damáž. Arin dostal sice za polovičku, ale pozri na to. O, už ten damáž je právě na Čechy připravený, ten snaží Čukovač, ale možná nebude mít ani buyback, nebude mít absolutně nic. Esubáci i ztrácají náděj, ztrácají všetko, ztrácají raxy, ztrácají killy, ztrácají minuty. Ztrácou. Arin dokonce ještě vyjadřuje itemy na zem, protože Esubáci už nemají absolutně nádej, Martine. A my jsme se dneska dostali za 35 minut a 18 sekund k extrémnému surprise, který možno nikdo z nás neočekával. Ne tímhletím způsobem proti prostě vítězům Saska Elite minulý rok? Neuvěřitelný. To je fakt jako od Jangovců. Podle mě ego boost, přesně taky, aby potřebovali. A teraz jsem zvědavý, jak se bude Scream tvářit na tom rozhovore. Podle to už bude podle mě trošku jako víc vysmiatá. Povedal by som tvár podobná Jokerovi, možno tak uvidíme, či to tak nakonec bude. Každopádně nás čaká samozřejmě náš dokonalý panel, který vám to velmi pěkně zrekapituluje.